Zdar, jsem Easy. Dneska se podíváme na to, kolik mám figurek Funko Pop. Popravdě je jich 17. Rovnou vám to prozrazuju, protože se sbírka docela rychle rozrůstá a já bych pak nerada točila video, až jich bude 50. Jako první se tedy mrkneme na ty herní. Tady jak můžete vidět, tak tady mám figurky z Pac-Mana a jsou to ghosti. Jsou to ty bubáci, které vždycky Pac-Man chytá. Jestli nevíte, co je to Pac-Man, tak vám to teď ukážu. Je to retro hra, kterou jsme hráli jako malí a občas se objeví i teďkon v nějaký novější verzi. Krabičky teda vypadají takhle, mám tady Pinky a Clyda a můžeme se mrknout na to, jak vypadá vevnitř. Jak si teda můžete všimnout, tak Clyde i Pinky jsou docela velký a jsou na podstavci. Mají oba takové ty boxerské rukavice, jsou docela těžký na Funko Pop figurky, ale jsou opravdu pěkně udělaný. Kdo mě sleduje už dlouho, tak samozřejmě ví, že jsem velkým fanouškem různých seriálů a filmů. A jedním z takových filmů je právě Alenka v kraji divů a mám tady dvě figurky z Alenky za zrcadlem. Mám tady přímo Alenku a čas. Podíváme se na ně, jak jsou udělaný. A čas není rozumné si znepřátelit. Čas je muž. Tady máme tedy Alenku, ze zádu tedy jí docela odflákly, protože ty spoje v těch vlasech moc nesedí, ale na druhou stranu ten čas je naprosto úžasný, protože ze zádu má opravdu strojek z hodin, akorát tady teda koukám, že to taky moc nesedí zrovna, takže to pořádně odflákly v obě dvě figurky. Tady si myslím, že zrovna tahle ta série je jedna z těch slabších, protože ani ty detaily nejsou pořádně propracovaný. Jak si můžete všimnout, tak ten čas je o hodně vyšší než ta Alenka a myslím, že je to jedna z největších figurek z těch normálních krabiček, z těch normálních velikostí. Abych se teda zase vrátila do her, tak tu mám Saru Rider, tu můžete znát ze hry Mass Effect Andromeda. Ta je tam také s podstavcem, protože jak si můžete všimnout, tak má opravdu hubenoučký tělíčko. A ze zádu tak má culík na sobě. Myslím, že jsem ji od někoho dostala a teďkon ani mi nějak nepřirostla k srdci. Jinak si každou figurku kupuju protože se mi líbí a nějakým způsobem jsem tou figurkou byla ovlivněná, nebo já nevím, jak vám to jinak vysvětlit, ale vždycky má pro mě nějaký význam. Ale tahleta Sára nemá, bohužel. Když už jsme u těch her, tak já bych rovnou představila i tady mého Tekkena Kinga. Je to moje oblíbená postava samozřejmě ze hry Tekken. Taky si pamatuje, když jste mohli hrát třeba za Yoshimitsu. Jo, ten byl taky skvělej, ale prostě na Kinga to nemá. Ten je naprosto taky úplně úžasný, má skvěle udělaný detaily. Má dokonce na těch trenkách napsáno Angry of Beats, takže prostě zvíře. A takhle se zádu má udělaný ocásek a je naprosto úžasný. To je jedna z nejhezčích popek, kterou teda mám a jsem za ní fakt ráda. Jsem velkým fanouškem Doktora Who, to už můžete vidět tady podle dveří, a proto mám tady i dvě figurky z Doktora Who. Mám tady 11. doktora a taky Dáleka. Teďkon jsem koukala, že mi mají přijít další figurky z této kolekce, tak uvidíme, kdo to bude. Tak tady máme tedy Dáleka, který je naprosto úžasně udělaný a viděla jsem, že vlastně mají figurku i jak je vlastně to monstrum vevnitř, taková ta chobotnička, tak to bych taky brala. Ale jako Dálek je prostě Dálek. A tady máme 11. doktora, má toho svýho červeného motýlka a k tomu sonický šroubovák. A samozřejmě klasická patka. Žádný detail se zádu na něm není, ale takhle naprosto úžasný, takže spolu vyhladit. Kdo si jako malej nehrál na Strážce vesmíru, jako by nebyl. Mám tady dva. Mám tady žlutýho, kterýho jsem naprosto milovala, protože jsem si vždycky hrála právě na žlutou strážkyni. A červenýho, protože je to prostě vůdce, který vždycky bude vůdce a žádný zelený nebo stříbrný pro mě vůdce nikdy nebyl. Tak žlutá strážkyně takhle ze zádu vlastně nemá nic, má tam jenom jakoby detail udělaný k tomu kostýmu, jinak je normálně prázdná. A tady ten červený je naprosto hustý, protože tady ze zádu má i pěkně propracovaný zadek. A ty detaily na té druhé straně, ty figurky jsou opravdu pěkný. Jako další figurky, na které se podíváme, tak jsou od Disneyho. Mám tady Izabel prostě, protože je to Izabel. Jo, je to asi hodně povrchní a narcistní, asi se mám ráda, ale je to Izabel, protože se jmenuji Izabela. A taky kačera Rampu McQuacka. Izabel má skvěle propracované detaily. Má v ruce knihu, což je naprosto úžasný. A ze zadu má ve vlasech mašly. A Rampa McQuack? To je prostě úplně nejvíc. Nejvíce mi líbí ty jeho nohy, ty ploutečky, který má. Ze zádu mu teda táhne trošku na krk, ale to se dá přežít. Teď se teda vrhneme na poslední část a to jsou figurky z Harryho Pottera. Na to jste určitě všichni čekali, takže to vezmeme po částech. Tady máme Luciuse Malfoye. Na tom plášti má dokonce tady ze zádu kapucu, což je naprosto úžasný, prostě smrti jet, jak se patří. V ruce má jeho hůlku, je prostě pěkný, je to Lucius, tak co byste chtěli. Pak tu mám moje zrzavoučké přírůstky, samozřejmě Ronalda Weasleyho s prašivkou a tady Freda s kufříkem. Takže ten vypadá takhle ze zádu, žádný detaily tam nějak nejsou, akorát, že ten svetr je vlastně propracovaný, trošku je udělaný i zadek s kapsama, takhle teda Fredík. Ani žádný zadek nemá, ten to má dokonce seseklý. Ale myslím, že jsou oba kouzelní a hlavně jsou zrzaví. Tady je skvělý detail toho, jak má v ruce tu prašivku, tak tady má takhle škrábance, anebo spíše to asi vystříklá krev nebo něco takového. Figurka, které si vážím nejvíce, tak je samozřejmě tady Luna, neboli Lenka Láskorádová, která je naprosto dokonale, ale opravdu dokonale udělaná. Má detaily i na svetru, má skvělý ponožky, boty, dokonce udělanou tu lví čepici, naprosto úžasně, ty vlasy, no myslím, že je to nejvíc a nejlíp propracovaná figurka, kterou tady mám, nebo která i vznikla, protože to je naprostý luxus. A teďkon vám ukážu poslední figurku, která mi přibyla zrovna dneska do mojí sbírky a proto jsem se taky rozhodla natočit tohle video. A je tím Albus Brumbál. Jo, já vím, teď si určitě řeknete Easy, ale ty nemáš ráda Brumbála. Jo, máte pravdu, nemám ráda Brumbála. Právě proto jsem si ho pořídila. Jako největší vtip, který mi na tom přišel, má udělaný dobře brýle, ale jsou špinavý jako čuně. A nejlepší na tom je, že chrastí. Slyšíte to? Jo, to se mu rozpadá mozek. Je to jedna z těch lepších figurek, těch propracovanějších. Má udělaný skvěle ten čepec, nebo klobouk, nebo já nevím, jak to nazvat, ale spíš asi u něj čepec. A dokonce udělaný skvěle i ten plášť, který má na sobě ornamenty. Až na to chrastění v té hlavě je docela fajn a je to hezká figurka. I když tu postavu moc nemusím, tak tato figurka je opravdu pěkně udělaná. Která figurka se vám z těch 17 nejvíce líbila? Sbíráte také Funko Pop figurky? Napište mi to určitě do komentářů a já se budu dívat, co všechno sbíráte, která se vám líbila a určitě natočím pak zase další video, který mi přibydou. A jestli se ti video líbilo, tak mi tam dej like, budu ráda za každý odběr a sdílení. A nezapomeň si zakliknout zvoneček, aby ti neuteklo moje další video a já se budu těšit u dalšího videa.